čemu to vede, je něco, co se nazývá v angličtině Food Water Energy Nexus, Češ Češtěně bychom mohli možná říct propojení zemědělství, vodního hospodaření a energetiky. Jednoduše je to, je to, o tom, že ten panel nejenom, že zachytí část toho záření, ale zároveň vlastně tím, jak zastíní ty, ty rostliny, tak je chrání před přílišným před sluníčkem, před příliš ostrým zářením, tím pádem oni mají tendenci je tendence, že vlastně ta půda a ten vzduch nad ní bývají o něco vlhčí než obvykle. že Je To asi docela dává to smysl, ta voda potom se tolik nevypařuje. A, což právě souvisí s, tou, s, tou, s tím vodním hospodařením, protože se zachová více vody v krajině tímto způsobem a zemědělec nepotřebuje tolik vody. Udává se, že spotřeba, spotřeba vody při zavažování klesá asi o. 20 až 30 záleží vždycky na konkrétním projektu.